My se teď pokusíme dovolat do Chorvatska, do nějakého apartmánu nebo kempu. Haló? Já by jsem chtěla. Na žalost nemám novca. Kiss. Radio Kiss. Dneska tady hlavně naše Míša nesmí říct ne, je tady velký první letní den, hrajeme letní songy a Míša je tím pádem vybavená. Tak jak je vybavená. Výborně, já nemůžu dejchat. My jsme vlastně Míšu odeslali k moři, protože má na sobě plavky, na očích má potápěcké brýle, šnorchl, nohy má namočené vlastně ve slané vodě, jsme jí tady dali takový ručník namočený a Roman jí tam přidal ještě sardinky, aby si připadala jak u moře úplně. Cože, co jste to říkali, Míša, že má obráceně plavky, foto, video, hned. Můžeš si projít, Míšo, k televizi a naspátek, jenom aby věděli, počkej, ještě já ti to takhle přepnu na kameru. Ano, tak to je naše Míša. Míša, jsi bož. Víš, co dělají každý brýle, když máš na sobě, tak ti ohrnou ještě ten rec takhle nahoru. Teď vypadám jak úplně jiný etnikum. Ty hlavně nic nevidíš, víš, přes brýle. Tvým úkolem v rychlosti je, my se teď pokusíme dovolat do Chorvatska, do nějakého apartmánu nebo kempu. Tam doufáme, že nám to někdo vezme a jakmile to vezme, tak ty nesmíš použít cizí jazyk, musíš mluvit pouze česky a musíš ho přemluvit, aby tě ubytoval. A naopak mu nabídne, že nemáš peníze, že za to může přijet sem k nám. Dobře. Jo. Míša by to mohla zavolat jako důc v rámci Jesmena. Taky nás to napadlo, ale Míšo, my ti to necháme prostě úplně vyžrat, protože jak jsi říkala, když seš důc, můžeš se za tu osobu schovat. Ano. Takhle budeš. Já mám pocit, že jsem odhalena až. Aspoň, že to zvoní. Tam přece u moře musí stávat brzy, ne? Tak já budu zatím hledat jiný číslo ještě. Haló? Bok, želiela by si rezervati sobu. Dobro. Kome zove? Na žalost nemám novca. já sa vodíte na Kiss Radio. Čekajte, vy si želíte rezervirat sobu? Ano. Znači apartmány? Ano. Pro koliko persona? Jedna. Jedna persona? Jedna. Koje datum? Datum tak červenec 9. Koje je to měsíc? Já neznám, co znači červenec. Srpaň. Srpaň. Dobro, může. Tak, ale na žalost nemám novca. Čekajte, stvárno, vy si želíte rezervírat sobě a nemáte pare, nemáte noc. Já jsem voditej. Malo zajebáváte, jeli? Já jsem voditej na Kiss Rádiu a i můžete nám se pridružit na rádiu. Vy jste voditel na Kiss Rádiu, mě neinteresíra nějaký rádio, mě interesují páre, rozumíte? Peňaze, kako se to káže česky peňaze? My můžeme udělat reklamu na rádio a vy budete mít víc lidí a víc peníze. Víc novce. Já nemohu mít víše lidí. Meni se nevejdu u kuču. Rozumíte? Žána, reklama v rádiu. Oglas. Ne. Znamené jsou vážné pare. Rozumíte? Na výměna. Já moram od něčeho moram živit. Já moram koupit kruh, moram koupit meso, moram hranit děca. To nejde tako. Já chápu. A můžeme třeba tak vy k nám na dovolenou, že my vyměníme na Čechy. Česká republika. Česká republika. Tak, my vyměníme. Neznám, baš. Nevím. Neznám, dali je to pamětno. My razmíjení čemu? Bol je tu u Chorvatsku, znáte. Chorvatsko? Bol je tu kod nás u Chorvatsku, u Dalmácie. Jste byla někada u Chorvatskoj? Ne, já by jsem chtěla. Martine, stačí, děkuji. Míša, dovol mi, abych ti představil svého kamaráda žijícího v Chorvatsku, Martina, samozřejmě. Čech jak poleno. Martine, ahoj. Ahoj, Martine. Ahoj, Tomášku, ahoj. Dobře jsi to dal.
Musíme teda říct, že Martin je opravdu majitel apartmánu v Chorvatsku a že tam má ubytování. Takže ale ta dovolená platí. Ti říká, žádná výměna neexistuje. Já jsem rád, že to dobře dopadlo a doufám teda, že jsme uspěli. No, tak jo. Bylo to skvělý. Mirťane, ty seš kliďás, Míšo, a obdivu, že jsi to jako jela dokonce i dobře docela. Martine, dalo se jí trošku rozumět, viď, co Míše, chorvatsky? A to víš, že jo, vy jste to tam musel nějak cvičit. No, ona jsi to potvora někdy nachystala, tudíž tajně. Teď to řekni na rovinu, Míšo, že jsi to měla připravený za tu chvilku. No, vy jste mi řekli, že musím mluvit chorvatsky nebo česky. Sundej si ten, ty nejrozumět, jak těm brejlema. No, dálka, ty. Byla to krásná, plynulá chorvatština. Že jo. Děkuji. Já si to s nima dvouma vyřídím. Ty za to nemůžeš, byl si úžasný. Ty seš teď opravdu v Chorvatsku, někde ale třeba venku před apartmánem, nebo jak je to s tebou? Já jsem teď v Chorvatsku venku, tady šlapu na terase, koukám na sluníčko a koukám na moře. Hele, a kde to je? Kde seš přesně? Prosím tě, je to Máslenice, je to Dalmácie, blízko Zadaru. Takže krásný místečko. Máš tam hosty už? Hory, nebo ti budou najíždět hosté, nebo už je plno? Ale sezona už pomalu začala, no. Začínáte to plnit, takže pomaličku se to otevírá. Zdravíme do Chorvatska, Míšo, klobouk dolů, že jsi to dala. Mějte se krásně. Ahoj, Marťo, čau. Zastává jedině na Kisu. Tak to se povedlo. Já vás zabím, kluci, no, pojďte, to se bude odveta. My se bavili. Poďte sama šlapat zelí. Be happy. Kiss. Radio Kiss.